Máme tady čas Vánoc. A to je doba, kdy je dobré pochválit někoho, koho nemáme rádi, tak se vzpomenout na něco pěkného, co dobrého udělal, a dávat dárečky i těm, které nemáme rádi. No a tady se nám to hezky spojilo. Takové hezké politické glose, kterou jsem si všimla, že jste si se z toho tak nějak potněšile, poděuchle opoznámkovali v Česku. A to je starosta Sadý Khan dostal takovou prosbu o dáreček od starosty Kyjeva, pana Kličkeho, nebo jak se jmenuje, že by rádi v Kyjevě nějaká autíčka, co už v Londýně nemůžou od 29. srpna jezdit. No a Sadý Khan řekl, tuhle nudle, my si je radši sešrotujeme. Tak jo. Což byla zpráva, která mě samozřejmě jako taky mě to pobavilo, ale ono těch zpráv, které vás pobaví poslední dobou, je spousta. Tak jo, jenom stručně, ještě k tomu bych jenom dovysvětlila pár věcí. Jasně, prostě od 29. srpna tohoto roku je z Londýna, celého Londýna, už vlastně nízkoemisní zóna, de facto v podstatě velmi zjednodušeně se dá říct, že pouze pro elektroauta nebo hybridy. Jsou tam ještě nějaké drobné výjimky, ale to asi nebudu komplikovat. No a když chcete jet se takzvaným špinavým autíčkem, tak vlastně si platíte 12,50 liber za den. S poplatkem. Je to taková aplikace na to, kterou si můžete stáhnout a můžete zaplatit samozřejmě online. Už jsou i, doporučuji nedělat to, neriskovat to, protože všude po Londýně už jsou opravdu kamery, které to podle zaregistrované značky, pokud s ní se nepojí poplatek, tak byste dostali opravdu slušnou pokutu. No a samozřejmě, co se děje s těmi auty, které toto nesplňují, no tak jako to je samozřejmě udělal se takový program, protože původně bylo na městských částích, aby se dobrovolně přihlásili do tohohle programu. A hodně z nich se začalo postupně dobrovolně přihlašovat. Londýn je levicově liberální, takže to nebyl velký problém. Problém byl u částí, které většinou jsou to i části, někdy jsou to části, poslední tři části v podstatě Londýna, neboli připojené k Londýnu. Museli se připojit v létě. Oni se ještě soudili a soud prohráli. Nicméně díky tomu, že se soudili, tak se aspoň muselo udělat to, aby soud vyhrál, Sadý Khan, udělali takové, že přislíbili dotace a že udělali takový dotační program pro lidi, kteří si tedy takzvaně nechají sešrotovat staré auto, ale zároveň si musíte koupit nové auto. Takže dostanete, myslím, že to bylo pro lidi, je to jako pro jednotlivce, prostě pro obyčejné obyvatele Londýna je to 2000 liber a pak jsou ještě vlastně dotace pro auta firemní. Je fakt teda, že docela dost lidí v Londýně má teďko nová auto. Problém je ten, že za prvé jako přispět 2000 na nové auto je, jako za to si koupíte spíš ojeté auto, že jo? A tam ještě jakože musí být fakt nové. No a na ty firemní taky vlastně to nedává už plně smysl, protože prostě abyste si koupili ven, tak stejně potřebujete víc. Takže a spousta lidí na to nemá. Takže nebylo to, sice to působí, jako by vlk se nažral, koza zůstala celá. Samozřejmě nějaký lidi ty dotace vyčerpají, ale většina ne. A navíc je problém v tom, že většina Londýňanů, protože ono se tohle už připravovalo dlouho, ta první zóna ve Westminsteru, a pak se to postupně začalo rozšiřovat, tak ta vznikla už během pandemie 2020 roku. Takže ono to trvá docela dlouho. No a lidé, protože tušili, že se to bude jaksi rozšiřovat, tak si začali, když už jakoby někdo si kupoval nové auto, tak postupně začali počítat s tím, že si koupí hybrida nebo elektroauto. Takže lidé si začali kupovat vlastně sami. No a tihle ti lidé, kteří si koupili ty auta takhle už sami, tak právě jsou naštvaní, protože říkají výborně, když my jsme se připravovali, jsme zodpovědní, tak teďko, protože ty dotace vlastně nedávají zpětně. Takže jako hodně lidí je naštvaných na Sadýho Khana a na radnici vlastně berou to jako podvod. Čili nevím, určitě nějaká auta, tedy, která jsou takto vyměněna za dotace, tam budou. A jestli se doopravdy sešrotujou nebo ne, otázkou. No totiž ještě je tady takový zvláštní trend, protože proč by se posílali někam do Kyjeva? Ten zásadní trend je totiž v tom, že
když se podíváte na různé insertní portály, ať je to eBay nebo Gumtree, tak vy tam můžete koupit auto, je fakt, že jsou teď jako extrémně levný takzvaný špinavý auta z Londýna. A mimo Londýn ta zóna není. To znamená, že vy, když jedete mimo Londýn, tak hodně lidí mimo Londýn si kupuje od Londýňanů auta na benzín, diesel a tak dál. A, nebo ty prostě, co nesplňují tahle ta pravidla. A za v podstatě v úzovkách dá se říct i za hubičku. Jo. Takže oni ty auta tady se uplatní, tak proč by se posílali do Kyjeva. A navíc jako je fakt, že Sadiq Khan opravdu, on, jako je na něm je fakt zajímavý, že on se opravdu drží, já nevím, jestli tomu věří, nebo jestli se spíš drží ty ideologie až skoro Green Dealovský. On si ji opravdu vzal za svou. Jo. A jako on by tohle fakt nepřipustil, protože ono, když vezmete z Londýna auto, než je dopravíte do Kyjeva, že jo, no tak jako to je neuvěřitelná jako uhlíková stopa, že jo, co na to říct, jo. Takže by to nedávalo smysl. A navíc mi trochu přijde, že Sadiq Khan, on se sice taky tváří, že jede, a musíme si uvědomit, že Sadiq Khan je za levici, za Labour Party, ale Labour Party není úplně nakloněná Ukrajincům, abych tak řekla. I on se jako, on jako drží notu, to je na něm zajímavý, ale není úplně jako... Jo, to se viděli, jak on se snaží balancovat, ale vlastně on jo, třeba jakoby on se snaží držet nějakou tu, má kamaráčovty s londýnskýma židovskýma rabínama, aby se držel v neutralitě, zároveň samozřejmě má silný vazby s muslimskou komunitou a snaží se držet ten Londýn víceméně. Já si nemyslím ani, že on je tak spravedlivý, ale on se spíš snaží, aby se ten Londýn celý nepopral vzájemně. No a podobně on to vlastně balancuje i Ukrajina, Rusko, protože levice tady, jako Británie, je prostě s prominutím, není proukrajinská, řeknu to takhle. A není to žádný tajemství, mě dokonce překvapuje, že vám to tisk vlastně jako v Česku neříká, je to už takhle dlouho. Odbory se vyjádřily, to bylo někdy, to bylo v létě, nebo kdy se přímo, které jsou levicové napojené na Labour Party, tak se přímo už několikrát urgovali, aby Britové přestali intervenovat v téhle válce, aby se přestali tak extrémně zapojovat, jak zapojou. A mimochodem ten postoj je už víceméně od začátku války. Takže postoj Sadiqa Khana mě přijde docela úsměvný v tomhle, protože on mohl tu svou zelenou, kdy on se snaží zase vyjít vstříc těm liberálům, kterých je také plný Londýna, kteří ho také drží jako ve funkci. Tak je docela vtipný, že on našel takovou zajímavou kličku, jak na klička vypláznout jazyček. No, nebudu mít v Kyjevě auta londýnský, smůla. Ale já myslím, že to nevadí, protože já jsem pochopila z toho vlastně, což už je i dávno veřejná informace, že jak všichni už víme, že tahle ta válka je obrovský biznis, tak proč by měla taky končit, že jo? A hlavně vidíme i, už je to konečně i v českých médiích, to přiznali Češi, jaksi, že ti, kteří podporují tuto válku, že je to biznis a že se to Západu už velmi jako vrací finančně, že se to rentuje. Takže to byla dobrá investice, no super. To je úžasný. Tak fajn, hlavně, že naše zbrojovky jedou, držím jim palce, úžasný. Ono se všechno každému jednou vrátí, že jo. A takže asi tak, no. Takže Sadiq Khan to tak nějak jako vyto. A jak říkám, na Ukrajinu se vozí, to jsem vlastně nedořekla, na Ukrajinu se stejně vozí Tesly většinou z Ameriky, takže tam ten import je, tam se opraví. A což mimochodem vysvětlovalo, když jsem se to dozvěděla a vlastně jsem projela ty analýzy, tak ono to vysvětlovalo i proč se vlastně najednou v Česku začala objevovat tolik nových ukrajinských aut. Jsme si říkali, jako jak to, že ty uprchlíci ukrajinský mají tak nový auta. A ono vlastně to bylo tím, že oni jim je tam importovali, oni si je opravili. To, což je teda taky zajímavé, to, co v Americe nezvládli, tak jo, protože mají různý, že jo, regulé a ten anglosaský svět je opravdu přebujelý v tom smyslu, že prostě když něco trošku nefunguje, tak to vyhodím. Když to vlastně ty Ukrajinci si to zase, oni jsou šikovní, tak to opravili a tím pádem se vysvětluje, proč tolik ukrajinských aut zjevně se to zpětně takhle vysvětluje. No. A takže oni samozřejmě o ty auta je zájem, taky si vzpomeňte, že jedna z prvních věcí, kterou kromě míru, teda mimo míru, protože mír je zprostý slovo, vlastně Ukrajinci hned dělali, tak přece zrušili ty cla na dovoz aut, jo. Myslím, že dovoz i vývoz. Takže a oni to nedělali jen tak prostě. To byl prostě krutej biznis, že jo, ta válka je krutej biznis pro všechny ukrajinský oligarchy. A nejen ukrajinský, všechny
ze všech zemí. Takže tak, no a teda musím říct, že Sadiq Khan aspoň něčím mě potěšil takhle zrovna kolem konce Chanuky a začátku pomalu skoro Vánoc. Kdo by to byl do něj řekl? No? Tak vida. Musím se z toho poradovat, protože vím, že dlouho zase nebudu spokojená se Sadiqem Khanem, ale aspoň něco dobrá. Je ten vánoční čas, tak ho pochválím. Tak se mějte taky hezky, no a kdybyste si chtěli koupit nějaký levný autíčko, tak vlastně asi, no tak museli byste si zůstat v Británii, protože teď zase po brexitové kvóty jsou vlastně taky pro kohokoliv z Unie. Je to složitý vlastně vyvést, i dokonce dovést auto. Je to těžší vlastně, no, ještě speciálně ojetý, no takže. No tak to vám vlastně asi nebudu slibovat. No to vám nemůžu nic slíbit. Ale je to takový pěkný. Tak se mějte hezky a hezký předvánoční čas. Se mějte pěkně. Janina z Londýna zdravím.